Dobrý den, vítám vás všechny na dnešním zasedání veřejného zastupitelstva města Dolní Kounice. V prvé řadě bych chtěla všechny upozornit na pořizování videozáznamu, jak je mojí povinností. Dále bych chtěla konstatovat, že jednání zastupitelstva bylo řádně svoláno a vyhlášeno. Dle prezenční listiny je přítomna nadpoloviční většina zastupitelstva. Jako zapisovatele dnešního zastupitelstva bych jmenovala paní Alenu Střechovou. Ještě musím konstatovat, že zápis minulého zastupitelstva byl řádně ověřen a nebyly k němu podány žádné námitky. Jednu organizační poznámku bych ještě v úvodu chtěla. V případě, že dnešní zasedání zastupitelstva nebude věcné a stručné, tak po 1,5 hodině, zhruba 19.30, bych udělala krátkou přestávku. Ještě před schválením programu je nutné schválit 2 členy zastupitelstva jako ověřovatele zápisu. Má někdo návrh na ověřovatele zápisu? Pokud ne, tak já bych navrhla pana Jana Saloně a pana Stanislava Svobodu. Kdo je pro? Proti? Zdržel se? Jaký je výsledek hlasování? Toto usnesení nebylo schváleno, takže musíme navrhnout další 2 kandidáty. Tak. Další návrh z mojí... Ano, tak pan Novák. Já bych navrhl pana Karla Zalabu a mě Vojtěcha Nováka. Dobře, tak kdo je pro tento návrh? Kdo je proti? Zdržel se? Výsledek hlasování, takže jako ověřovatele zápisu jsou schválení pan Karel Zalaba a pan Vojtěch Novák. Tak, dnešní program zastupitelstva byl řádně vyvěšen a zveřejněn na úřední desce. K návrhu následně nebyly vzneseny žádné návrhy na doplnění. Já bych měla proti tomu původnímu programu jeden návrh na změnu, a to původně bylo rozpočtové opatření číslo 1 jako bod 5. Já bych ho navrhla, aby se schvalovalo až po dotacích z rozpočtu města, to znamená jako bod 7. To je teda můj návrh oproti původnímu programu. Má někdo jiný návrh? Tak v tom případě bych přečetla navržený program a nechám o něm hlasovat. Bod číslo 1. Zápis finančního výboru ze dne 9.3.2017 na vědomí zastupitelům.
Za druhé, zápisy kontrolního výboru ze dne 27.10.2016 a ze dne 15.2.2017 na vědomí zastupitelů. Za třetí, delegování zástupce města na jednání valné hromady akciové společnosti VKM Moravia AS. Za čtvrté, rozpočtové opatření číslo 9 na vědomí zastupitelům. Za páté, usnesení policie České republiky ze dne 16.12.2016 týkající se ulice Antonínská na vědomí zastupitelům. Za šesté, dotace z rozpočtu města, požadavky nad 50 tisíc. Za sedmé, rozpočtové opatření číslo 1 v roce 2017. Za osmé, odvolání Lumíra Konečného z funkce uvolněného místostarosty města Dolní Kounice. Za deváté, projednání zastupitelstvem města Dolní Kounice žádostí zastupitele Karla Zalabu zaslané radě města Dolní Kounice dne 2.1.2017. Za desáté, diskuse. Kdo je pro takto navržený program? Kdo je proti? Zdržel se? Jaký je výsledek hlasování? Takže program byl v této podobě schválen. Nyní bych přistoupila k bodu číslo 1, což je zápis finančního výboru ze dne 9.3.2017 na vědomí zastupitelům. Tento zápis byl všem zastupitelům rozeslán. Nyní bych teda předala slovo předsedkyni finančního výboru paní Budláčkové, pokud by nám k tomu chtěla říct pár slov, případně pokud máte nějaké dotazy. Já bych řekla, že ten zápis, to je přehledná tabulka, mi připadá teda aspoň, tak má někdo ze zastupitelů nějaké dotazy? Pokud ne, tak usnesení k tomuto bodu, o kterém se nehlasuje, bude znít zastupitelstvo města Dolní Kounice bere na vědomí zápis finančního výboru ze dne 9.3.2017. Přistoupili bychom k druhému bodu, což je zápisy kontrolního výboru ze dne 27.10.2016 a ze dne 15.2.2017 na vědomí zastupitelů. I tady bych předala teda slovo předsedkyni kontrolního výboru, paní doktorce Košťálové, v případě, že k tomu chce něco uvést, nebo pokud budou nějaké dotazy. Děkuji, já rovněž jako paní Budláčková mám nějaké další připomínky. Myslím si, že ty zápisy jsou jasné. Takže k tomuto bodu, pokud pan Zaloba se hlásí. Já bych prosím se rád zeptal na jednu věc. Tady v tom kontrolním zápise je, že byla písemně oslovena bakalářka Anna-Marie Zalabová. Odpověď kontrolní orgán neutržel, pardon. Jednalo se o bod programu, kde se nepřijímalo žádné usnesení. Důvod tohoto bodu je popsán v komentáři k bodu z důvodu získání podrobnějších informací a formách mezinárodní spolupráce. A to cena tady bohužel není, ale přišel zvláštní dopis obálce bez prezidka města. Já jsem ten dopis asi vzal, protože jsem počítal, že ona přijde. Ale v tom dopise se hovořilo, pouze tady nahoře napsáno, bez oslovení, bez jakékoliv adresy, ta byla teda na obálce. Chcete-li se vyjádřit k bodu číslo tolika dolí zahrady jednání, máte možnost. Já jsem ji teda samozřejmě řekl, ať vám zavolá nebo napíše, co to má znamenat, jestli vám třeba nechyběla první stránka, nebo je to nová metoda, jakým způsobem se oslovují občané města. Ale ona nad tím tedy mávla rukou a řekla, že to řešit nebude, ale mě jako zastupiteli to vadí a chtěl bych se tedy z toho kontrolního orgánu, kdo ten dopis posílal.
tak především žádný kontrolní orgán neexistuje, existuje kontrolní výbor. To pan zastupitel Zaloba jistě ví, jako dlouholetý zastupitel, to za prvé. Za druhé to posílal kontrolní výbor, tedy já a jeho další dva členové, což je pan Zdeněk Trecha a paní Házová. Jestliže vaše dcera na toto neodpověděla, je to čistě její věc a její problém, já k tomu nemám co dalšího říct. Oslovili jsme všechny zúčastněné strany, tedy i ji. Myslím si, že je to tak seriózní v pořádku. Za prvé, obecně jste kontrolní orgán, paní Košťálová. A za druhé, ten dopis, já nevím, kolikrát jeho přišel, to jste tam házeli ten list a ty obálky všichni tři jednou rukou, nebo? Všichni jsme to podepsali. Podepsali to ano, ale kdo teda založil ten list toho? Myslím si, že to není podstatné, kdo tam hodil nějaký papír, pan Zálebo. To je naprosto podružná záležitost. Ano. Já nevím, jestli jsem to byla já nebo někdo jiný. Zeptám se tedy jinak. Dopis na poštu házela konkrétně paní Házová. Zeptám se teda, prosím vás, jinak. Je to tedy normální způsob jednání s občany tím, že začne dopis, takhle nahoře jedna věta, tam je napsáno, chcete-li se vyjádřit k bodu číslo tolika tolik jednání rady, máte možnost se vyjádřit podepsané kontrolní komisi. Je to velice výstižné, to chápu samozřejmě. Je to výstižné, ale to nevidím. Takže vám děkuji pěkně za ochotu a svědčí to vlastně o vašem bodu jednání. Děkuji. Takže děkujeme, tímto bych uzavřela bod číslo 2. Kdy opět se o usnesení nehlasuje, pouze ho naformuluji. Zastupitelstvo města Dolní Kounice tímto bere na vědomí zápis kontrolního výboru ze dne 27.10.2016 a zápis ze dne 15.2.2017. Tak, nyní bychom přestoupili k další vyhrazené pravomoci, kterou má zastupitelstvo, což je delegovat zástupce obce na valnou hromadu obchodních společností, v nichž má obec majetkovou účast. Dne 16.5.2017 došla pozvánka na valnou hromadu společnosti DKM Moravia, kde zastupuji město na valných hromadách já. Proto navrhuji delegovat jako zástupce do odvolání mě jako starostku města. Máte k tomu nějaký jiný návrh, nějaký dotaz? Tak v tom případě bych naformulovala usnesení. Zastupitelstvo města Dolní Kounice deleguje do odvolání v souladu s paragrafem 84 odstavec 2 písmeno F zákona číslo 128/2000 sbírky jako zástupce města na valných hromadách obchodní společnosti DKM Moravia AS Ingradku Furmankovou, starostku města. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Jaký je výsledek hlasování? Takže usnesení bylo schváleno. Přistupujeme k dalšímu bodu číslo 4, což je rozpočtové opatření číslo 9 na vědomým zastupitelům. Je to poslední rozpočtové opatření roku 2016. Nyní bych předala slovo teda paní inženýrce Ulehlové jako vedoucí finančního odboru. Takže dobrý večer. Rozpočtové opatření číslo 9 na straně příjmů bylo navýšení o 2 346 700 Kč. Bylo to vlastně navýšení příjmu dle skutečnosti a dotace z úřadu práce. Na straně výdajů šlo především o úpravy mezi položkami v rámci jednotlivých paragrafů, což jsou změny nulové, a navýšení výdajů bylo mimo jiné o 183 900 Kč, což bylo
pojistné plnění ze školní události, kterou měla základní škola Smetanova, vyúčtování pečovatelské služby Ivančice a zavedení účelového znaku u dotace TIC i s jejím navýšením výdajů. Takže změna stavu na účtech bylo zvýšení. Rozpočtové opatření bylo schváleno 21.12.2016 a jak říkala paní starostka, bylo poslední v roce 2016. Jestli máte nějaké připomínky nebo dotazy? O tomto usnesení se opět nehlasuje, jedná se o rozpočtové opatření na vědomí zastupitelům. Takže pokud k tomu nemá nikdo žádný dotaz, já bych přečetla uvedené usnesení. Zastupitelstvo města Dolní Kounice bere na vědomí rozpočtové opatření číslo 9/2016, schválené usnesení Rady města Dolní Kounice číslo 1/2016 ze dne 21.12.2016 na základě pravomoci k rozpočtovým opatřením schválené usnesení zastupitelstva města Dolní Kounice číslo 4 ze dne 7.3.2012. Nyní bychom přistoupili k bodu číslo 5, což je usnesení Policie České republiky ze dne 16.12.2016 týkající se ulice Antonínské na vědomí zastupitelům. Je mou povinností seznámit zastupitelstvo s výsledkem vyšetřování trestního oznámení, které bylo podáno v souvislosti s akcí Sana se svahu na ulici Antonínská. Zastupitelé dostali toto usnesení naskenováno. Mimo to už toto usnesení, o něho bylo požádáno i v rámci zákona o svobodném přístupu k informacím, to znamená po začernění osobních údajů je k dispozici i na webu města. V části poskytnuté informace pod jednacím číslem MUDK/0426/2017. Takže zastupitelé dostali na vědomí, pokud k tomu. Mám tady ten nachystán pouze stručnou informaci, která je v úvodu a v závěru. Jedná se o usnesení, které podle ustanovení paragrafu 159a odstavec 1 trestního řádu odkládá trestní věc podezření ze spáchání přečinu porušení povinnosti při správě cizího majetku podle paragrafu 220 odstavec 1 trestního zákoníku. V závěru je uvedeno, že nebyly zjištěny žádné skutečnosti nasvědčující spáchání přečinu porušení povinnosti při správě cizího majetku. Toto je ve stručnosti, zastupitelé znají celé zdůvodnění, veřejnost si ho může přečíst na webu města. Takže tím bych přistoupila k dalšímu bodu dnešního programu. Nejdříve ale přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo města Dolní Kounice bere na vědomí usnesení Policie České republiky ze dne 16.12.2016 číslo jednací KRPB-39244-60/TČ-2016-0603-81-CHS. Dále bychom přistoupili k dalšímu bodu, což jsou dotace z rozpočtu města, požadavky nad 50 000 korun. Součástí schválených dotací musí být i schválení veřejnoprávních smluv o poskytnutí dotací z rozpočtu města. Paní inženýrka Olehlová zpracovala u všech spolků a institucí, co si požádali o více než 50 000, tak zpracovala tyto návrhy veřejnoprávních smluv, které dostali zastupitelé k dispozici. Jsou tam uvedeny příjemci dotací, účel, ale nejsou tam uvedené částky, o kterých teď budeme teda hlasovat. Jedná se o tyto spolky. Sportovní klub Dolní Kounice, tedy je vodní sporty Dolní Kounice, Sbor dobrovolných hasičů, Dolnokounické hody,
biskupství brněnské, římskokatolická farnost Dolní Kounice a bratrstvo vinařů a kopáčů 1737. Tyto žádosti byly formálně zkontrolovány na finančním odboru, dále při posuzování bylo ještě zohledněno soulad s pravidly o poskytování dotací. Tam bych ještě pro upřesnění chtěla říct, že u projektu do 20 000 se může poskytnout až 100% dotace, u projektu do 100 000 až 75% projektu a u projektů, které převyšují 100 000, se může poskytnout maximálně polovina nákladu projektu. Dotace může tvořit maximálně 50%. Přistoupila bych teda postupně k jednotlivým hlasováním. První je tedy sportovníků Dolní Kounice, což jsou fotbalisti. Požádali si o dotaci v celkové výši 90 900 korun, což tedy dělá podle jejich vyčíslení zhruba 49,98% celkových nákladů. Splnili tak podmínky pravidel. Účel je zajištění sportovní činnosti dětí a mládeže a dospělých a provoz a údržba sportovního areálu. Já navrhuji výši příspěvku 90 000 korun. Ještě bych chtěla předeslat, že veškeré návrhy, které tady budu podávat, jsou stanoveny tak, aby byly dodrženy celkové objemy prostředků, které byly stanoveny na dotace. Pouze budou některé z hlediska účelu dotace muset být přesunuty na jiné paragrafy, protože až po podání žádosti se zjistilo, že jedná o jiný paragraf, byl rozpočtován. Takže znovu se vrátím k SK Dolní Kounice. Já navrhuji 90 000. Ano, pan Fraj. Já bych se chtěl zeptat, jaká byla výše těch celkových prostředků určených na dotace pro spolky a sportovní kluby? No, měl jste k dispozici schválený rozpočet. Měl, a teď se vás ptám, to nepamatuju. Já taky ne. To je ale smutné. Tak... Já jsem to kontrolovala, když jsem připravovala... Ty jsi nám právě ale řekla, že budeš navrhovat částky tak, aby nepředvýšili celkovou výši té dotace, tak snad výše budeš navrhovat částky, nebo to taky zapomněla? To je pravda, ale řekli jsme si, že si tady budu v rámci veřejného jednání zastupitelstva vykat, když si vykáme, já bych se k tomu vrátila. No to jsi řekla ty, no, tak dobře, tak budeme si vykat. Tak zeptám se ještě znova. Nevíte, takže... paní starostko, ten součet těch částek, které navrhujete, nebo když mi to řeknete, co budete navrhovat, já si to rád sečtu sám. Tak si to můžete začíst. Teď hned. Postupně. Paní inženýrka Olehová na odpoví. Já je mám sečtené, co tak jsem dostala informace, co budou jakoby navrhované částky nebo vám jako radou doporučené. Takže to bude dělat méně jak 700 tisíc. Je to 692. Děkuji. Stačila jednoduchá odpověď. Tak jste dostali jednoduchou odpověď. Já bych se to zeptal ještě teda na další věc. Jaké částky navrhuje rada města? Tady navrhuji 90 tisíc. Jaké částky pro všechny spolky navrhuje rada města jednotlivě? Dostaneme se k tomu postupně, ano? Já bych to chtěl ale vědět před tím hlasováním, protože třeba podle toho budu hlasovat pro některé body a pro některé ne. Jestli můžu o to poprosit taky. Je to nějaká komplikace složitá? Že bychom si poznačili, kolik navrhuje rada, aby jsme se potom... Dobře, takže tyto informace jsou samozřejmě... zpracovány. Sportovní klub, můj návrh, který budu číst, bude sportovní klub 90 tisíc. To je vodní, tak zhruba jsou to částky, které odpovídají i loňským částkám. Jediný subjekt, který dostal výrazně navýšeno, byla římskokatolická farnost, která dostala maximum možného v rámci pravidel. Jinak se to pohybuje plus minus 5% co v loňském roce. Ještě paní starostko, sportovní klub, ano. Ještě, než vám řeknete tyto částky, vy říkáte můj návrh. My jsme se ptali na návrh rady. Můj návrh je návrh rady? Já jsem řekla návrh, který budu prezentovat, tak můj návrh vlastně nebo ne? Můj návrh.
Dobře, pane magistře. Oficiálně o tom rada samozřejmě usnesení neměla, protože o tom nemůže rozhodovat, pouze jsme se o tom bavili v kolektivu, abychom se shodli na nějakých částkách, abychom se tady nedohadovali a nebyli tady do půlnoci v rámci 15 návrhů. Takže my jsme si na něčem sjednotili. My jednotlivci třeba také jsme měli jiné návrhy, ale toto je, dejme tomu, návrh rady, které tady budu číst. Ty návrhy, co budu já číst, o tom jsme debatovali v radě. Stačí vám to? Tak. Já bych teda odpověděla na tu předchozí otázku pana bakaláře Fraje, to znamená sportovní klub 90 tisíc, vodní sporty 55 tisíc, sbor dobrovolních hasičů 60 tisíc, dolnokounické hody 45 tisíc, biskupství brněnské 220 tisíc, římskokatolická farnost 204 tisíc a bratrstvo vinařů a kopáčů 18 tisíc. Tak, pokud jsem odpověděla na všechny vaše dotazy, tak bych přistoupila k hlasování o prvním příspěvku, tak jak jsem řekla. Jedná se o příspěvek sportovnímu klubu Dolní Kounice. Návrh odpovídá procentu, které stanovují pravidla, to znamená návrh 90 tisíc, dělá to 49,49% z celkových nákladů projektu. Tak, kdo je pro, tak to stanovenou výši dotace. Moment, paní starosto, tady mám protinávrh. Kdy je to jak rychlíkem? Ano, já jsem připravená velice dobře. To jste vždycky, to opravdu na vás jde. Zkouším jenom jako... Tak co teda potřebujete ještě sdělit? My máme protinávrh a to je... Na dolnokounické hody dát nic. A část dolnokounských hodů rozdělit poměrně mezi spolky. Takže naformulujte usnesení, které se týká fotbalového klubu. Teď jste ho slyšela, akorát, že se to jmenuje usnesení, takže to je. Takže v tom případě bych nechala hlasovat, nevím, jestli paní sekretářka naformulovala toto usnesení. Zrušit návrh dotace pro dolnokounské hody. A poměrně částku, která měla být určena, těch 45 tisíc, rozdělit mezi spolky. Mezi čtyři spolky. Takže necháme hlasovat o návrhu, který přednesl pan Zalaba. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Jaký je výsledek hlasování? Usnesení nebylo schváleno. Tak se znovu dostáváme k tomu pořadí, jak jsem stanovila, to znamená, budeme hlasovat o dotaci pro sportovní klub Dolní Kounice, což jsou fotbalisté. Můj návrh, nebo návrh rady, je 90 tisíc korun. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Jaký je výsledek hlasování? Takže usnesení bylo schváleno.
Ještě bych ho přečetla do zápisu. Zastupitelstvo města Dolní Kounice schvaluje uzavření veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí dotace se sportovním klubem Dolní Kounice na částku 90 000 korun v předloženém znění. Další dílčí usnesení k tomuto bodu se bude týkat spolku Teje vodní sporty. No, takže slovo má pan magister Brabec. Já bych navrhl, protože u spolku Vodní sporty se jedná taktéž o činnost s mládeží, žáky a dorostem. Proto bych navrhl z Dolnokounických hodů vzít 15 000 a přidat na TJ Vodní sporty Dolní Kounice. Takže TJ Vodní sporty Dolní Kounice 70 000. Takže jenom bych chtěla upozornit pana magistra Vrabce, že nezohlednul pravidla pro poskytování dotací, kdy v tomto případě už se může na maximálně o 50% celkových nákladů projektu. Celkové náklady projektu TJ Vodní sporty byly vyčísleny na 125 000. To znamená 50% je 62 500. No, nevědomím se si to tak, že upřesní 7,5 tisíc Takže děkuji za to, že to byl ta připomínka k bodu, který jsem už uvedla, že jste se nevracel znovu k tomu předchozímu, což jsem sem lekla. Takže vidíme protinávrh, pan magister Brabec navrhuje usnesení k bodu, kdy schvalujeme dotaci TJ Vodní sporty. Paní sekretářka, pokud má naformulováno to usnesení, nebo chce ho zopakovat? Ne, takže je to v potaže. Takhle, jak jsme slyšeli, jak pan magister naformuloval, kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se. Jaký je výsledek hlasování? Takže usnesení nebylo schváleno. Má někdo další jiný návrh? Pokud ne, tak bych naformulovala usnesení já. O kterém budeme nyní hlasovat. Zastupitelstvo města Dolní, tak ještě se omlouvám, neřekla se, na jaký účel té vodní sporty chtějí použít tyto prostředky. Celkové náklady projektu vyčísly na 125 000 a chtěli by požádat o dotaci na provoz a údržbu prostor vodácké loděnice, na tréninkovou a závodní činnost mládeže a na materiálové vybavení pro žáky a dorost. Nyní bych teda přečetla návrh usnesení. Zastupitelstvo města Dolní Kounice schvaluje uzavření veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí dotace z TJ Vodní sporty Dolní Kounice na částku 55 000 v předloženém znění. Kdo je pro takto přednesené usnesení? Kdo je proti? Zdržel se? Jaký je výsledek hlasování? Usnesení bylo schváleno, děkuji. Dostáváme se k dalšímu spolku, což je sbor dobrovolných hasičů Dolní Kounice. Celkové náklady projektu, který předložili v žádosti, jsou 85 000.
To znamená, dostávají se pod 100 000, kdy mohou být poskytnuto až 75% v tomto případě. Požadavek byl 63 750, což splňuje tuhletu podmínku a účelem má být vybavení pro sportovní družstva působící při sboru dobrovolných hasičů Dolní Kounice a na vzdělávací programy pro mládež. Má někdo, já navrhuji výše příspěvku 60 000. Má někdo jiný návrh? Hlásí se pan bakalář Fraj. Já bych jsem rád, aby hasiči dostali 63 750 korun, tak jak požadují. A o ty 3 750 korun bych snížil příspěvek na svatbu Václavské Hody. Takže naformulujeme usnesení, o kterém budeme hlasovat. Pan bakalář to naformuluje paní sekretářce. Výše příspěvku pro sbor dobrovolných hasičů bude 63 750 korun. Tak, kdo je pro takto přednesené usnesení? Kdo je proti? Zdržel se? Jaký je výsledek hlasování? Usnesení nebylo schváleno. Má někdo jiný návrh? Jiný protinávrh? Pokud ne, tak bych naformulovala usnesení. Zastupitelstva města Dolní Kounice schvaluje uzavření veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí dotace z SDH Dolní Kounice na částku 60 000 korun v předloženém znění. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Jaký je výsledek hlasování? Usnesení bylo schváleno. Posouváme se k dalšímu dílčímu usnesení tohoto bodu, což jsou Dolnokounické Hody. Spolek Dolnokounické Hody vyčíslil celkové náklady na projekt Svatováclavské Hody 143 tisíc, kdy se dostáváme do pásma na 100 tisíc a kde může být poskytnuta maximální podpora 50%, což je v tomto případě 71 500. Spolek Dolnokounické Hody si žádá o 70 tisíc. Návrh, který předkládám já, je 45. Má někdo jiný návrh? Pan Zalaba se hlásí. Dovolte tedy, abych vyčerpal všechny možnosti, protože hlasujeme o každém zvlášť, takže znovu bych nechal hlasovat po tom, co jsem navrhl na začátku. Dolnokounickým Hodům tak nula, a částku rozdělit mezi spolky podílem. Takže to usnesení už jsme tady jednou měli, už jsme o něm hlasovali, já nevidím důvod, proč bychom měli hlasovat znovu. Pan Zalaba. Paní starostko, dovolte mi, jak jsem řekl, abych vyčerpal všechny možnosti, které mám. Hlasujeme o každém zvlášť, když znovu chci o tomto hlasovat. Tak dáme panu Karlu Zalabovi další možnost, budeme teda hlasovat o tomto návrhu. Je naformulovaný, takže kdo je pro takto formulované usnesení? Kdo je proti?
Zdržel se? Jaký je výsledek hlasování? Děkuji. Já jsem si všimla, že v zástupu veřejnosti jsou zástupci dvou spolků, jeden ze spolků je právě Dolnokolínské hody. Pokud by tento zástupce chtěl k tomuto něco dodat, nebo má pocit, že si chce vyjádřit? Ne? Tak ne? Tak pan Zaleba se, nebo ano? Tak pan Zaleba se hlásí. Paní starostko, prosím vás, pročte tedy u všech těch spolků, v celku, jak si nejpodrobně, ale docela uchází jistě, rozklíče, na co to je určeno, a tady u hodů se píše pouze jenom svatovásovské hody. Tak to nám můžou ta rozklíčovat přímo právě zástupce toho spolku, to znamená předpokládám, že to je na pořádání svatovásovských hodů. No, vy jste to nevěděli, že jste to navrhovali nebo promyšleli, jestli jste... Ano, bavili jsme se o tom. My jsme to věděli, ale proč jsme napřed? Tam máte uvedenou formulaci, která byla v žádosti. Takže teď bych poprosila zástupci Dolnokolínských hodů, který by přiblížil nějaké podrobnější informace, které se nám představí, a podrobnější informace hlavně pro pana Zalavu. Ano? Myslím, ještě než začne pan zástupce, aby se nás zeptal, možná, že mi to odpoví, kolik má spolek Dolnokolínské hody členů? Kdo jsou ty členové? Vlastně jednoduchý. Já bych teda... Pana Zalabu, ale je to pro všichni zastupitel, jo, paní starostko? Přestaňte být zase arogant. A prosím vás, arogantně ten, kdo teďka skákal do řeči, jak panu bakaláři Frajovi, tak panu zastupiteli Stalovi. Já jsem vám slovo nedala, ano? Takže definice arogance si příště nastudujte, abyste věděl, co to je. Rozhodně to není moje chování. Takže pan Saloň se hlásí, já se omlouvám panu Dvořákovi. Takže počet členů spolku Dolnokolínské hody je 9. Další dotaz? Já jsem se chtěl zeptat, kdo jsou ti členové? Jestli to jsou pouničtí obyvatelé, nebo jestli to jsou nějací členové, kteří nejsou z Dolní Kounic? No, jsou z Dolní Kounic. Takže vy jste také jako členem toho spolku, se pokládám. Tak teď bych dala slovo teda panu Hořákovi, aby nám teda řekl něco. Já jsem teda mezi tím dostala podklady podrobnější k tomu účelu, jestli zřejmě asi od vás, pokud to chcete jako materiál vzít. Den. Jsem druhá Zdeněk, bych to trošku, bavíme se tady vlastně, že je to na jeden den, ale my tu činnost vyvíjíme de facto už vždycky od konce jedných hodů a děláme to kontinuálně do hodů další. Pravidelně teďka se cvičujeme od 10 až 15 dětí k nám chodí každou neděli. Cvičíme choreografie, tance, zpíváme, snažíme se i o spolupráci mezi spolky a i získat vlastní pílí nebo nějakou výbavu, kterou bychom potom i de facto mohli poskytnout dalším spolkům. Naším cílem je, vlastně bavíme se, je to hodně peněz, vypadá to hodně peněz, ale aby bychom mohli činnost vyvíjet, aby to nějakým způsobem vypadalo, potřebujeme kroje a dopravy chtít po těch dětskách tady, aby si půjčovali třeba dvakrát za rok, třikrát za rok, aby jsme mohli tu činnost nějak rozvíjet. Kroj, který stojí, já nevím, pro kluka to stojí tady do 800 korun, holka je 1500, jo. Takže když máme mít třeba 10 párů, což je 20 lidí, tak ty ceny jsou fakt obrovské. Takže chápu to tak, pan Dvořák, že vlastně vy nejenom, že pořádáte teda tu akci Dolnokolínské hody, která je minimálně, nepočítám zvaní, tak ještě pátek a celá sobota, když se baví celé Kounice, ale jedná se o činnost, kterou děti dělají velkou část roku, kde se setkávají, nacvičují tance a je to vlastně taková spolková činnost pro širší veřejnost. Chápu to správně? Ano, takhle. Myslím si, že
V zájmu je tam nalákat co nejvíc lidí, aby se nás i chodili dívat tady, jak nacvičujeme, abyste teda měli přehled o tom a byli bychom nejradši, kdybychom se všichni do toho mohli zapojit i třeba potom jsou tady nápady, které doufám uvedeme v život i tento rok už i pro starší, nebo já nevím, kdyby se někdo chtěl naučit. Prostě tance, verbung, máme tady vinaře, vím, že to tady k tomu patří. A nemyslím si, že to je jenom na jednu akci, ale dokážeme zajistit i víc. Mohli bychom tady tu ten folklorní část i třeba máme kontakty, takže dostat víc lidí. Takže vy se prezentujete i mimo Kounice, předpokládám, že vlastně vystoupení máte i v jiných obcích než Kounicích, takže šíříte slávu Dolních Kounic, můžu tak říct. No, vystupovali jsme, v Německu jsme vystupovali s naším sborem, nebo tady jsme s klukama nacvičili. Sice to teda bylo tady paní Halámkové, ale díky ní jsme potom zase dostali spolupráci. Dostali jsme sem i jiný děcka, aby se tady podívali a byli jsme i já bych si rád za toto slovo sportovní komické hody vystupoval v Německu, v nejbližším okolí, ve Zbíšově a v Jelačících. Dobře, děkuji. Já teda hlavně oceňuji to, že je to vaše taková dobrovolnická činnost, protože vím, že nejhorší je sehnat lidí, kteří se věnují i ostatním a celému veřejnému životu v Dolních Kounicích. Tak já to vám teda děkuji. Já si myslím, že to by bylo vysvětleno dostatečně. Můžete mi vrátit ten materiál, pane Dvořák, můžete mi vrátit ten materiál. Tak, děkuji vám. Pan Alaba se hlásí. Já jsem se chtěl zeptat dvou protagonistů a zástupců spolku, jestli jsou si vědomí a jestli mi známo, jaký mají náklady ostatní spolky, které samozřejmě tu činnost vytváří taky kontinuálně, taky po celý rok, taky jezdí do zahraničí podstatně častěji, do větších dálek, přivážejí moci zlaté medaile, mají podstatně asi desetinásobně, možná patnáctinásobně víc členů. Jestli jsou jim tyhle věci známy a jestli jim třeba ani hloupí si přihodit takhle v klidu jako pan radní 45 tisíc a tady chudákům, vorákům a fotbalistům přidělit takovou směšnou částku. Tak toto je na nějaký dialog mezi spolky, my se snažíme... Prosko, to je na dialog tady, já jsem se ptal. My se snažíme samozřejmě dialog mezi spolky... Já jsem se ptal dvou protagonistů těch hodů. Ale teď mi skáčete do řeči, uvědomujete si to. No ale vy jste jim zebral slovo. Vy jste jim ho dodal. Chce odpovědět pan Salnik, chce odpovědět. Tak, pane Zálo, v prvé řadě, já jsem si přihodil, to si nechte takovýhle řeči. V druhé řadě, vy jste tady mluvil o celkové činnosti spolek Dolnokounické hody si žádá pouze o napořádání svatovaclavských hodů. Další vaši vážnost si znám, výdaje nebo náklady spolků, kteří dělají takovýhle, kteří dělají podobnou činnost, tak neznám. Omlouvám. Takže další příspěvek, pan Zálo. Já jsem se ptal, jestli je vám známo, jaké jsou náklady místních spolků a jejich problémy s energií, s pronájmy, s nákupem materiálu, tady bylo řečeno, že proč tady peníze, nájem a tak dál. Jedna loď stojí 60 tisíc, 70 tisíc, prostě, rozumíte? Tak jsem to myslel. Já jsem nemyslel nějaký paralelní podaření někde v jiných dětinách. Takže jak odpoví pan Salon, tak má potom slovo pan doktor Fila. No tak, podrobně náklady, podrobně neznám nějak, tak si dokážu představit, jaký to asi jsou. Nevím, co vám k tomu dále řekl. Takže v tom případě má slovo pan doktor Fila. Já jenom takovou technickou poznámku, aby někdo, kdo ztrácí rychle paměť, tak jenom připomenu za roky, kdy starostoval pan Zalaba, místo starostoval pan Frej a dneska mluví o chudácích vodácích, chudácích fotbalistech, tak kolik tehdy za jejich vedení dostávali. Tak v roce 2009 chudáci fotbalisti 5 000 korun, vodáci nic.
2010, chudáci vodáci 6 000 korun, chudáci fotbalisti 8 000 korun. 2011, vodáci nic, chudáci fotbalisti 1 000 korun. Až 2012 to začalo narůstat na 38 500 chudáci vodáci a chudáci fotbalisti 54 000. V roce 2013 chudáci vodáci 40 000 a chudáci fotbalisti 51 000. Pak přišel ten volební rok zázračný, kdy najednou to skočilo na... No ani moc neskočilo vlastně. Na 48 000. Takže vlastně teď poslední tři roky všechny ty spolky dostávají víc než přestože ty náklady mají asi víc, nebo i tehdy měli provozní náklady. A je zajímavé, že tehdy pan Zalaba neargumentoval tím, když dával 1 000 korun, tu 6 000 korun, jak si jsou to chudáci. Můžu reagovat, paní starostko? Takže pan Zalaba reaguje. Děkuji za uštěpačnou poznámku pana, připomínku pana Filip. Zapomněl jste teda zmínit, kolik to žádal, aby to bylo regulárně posouditelné a kolik bylo peněz. Vážený pane, letos máte takový volenský roc, máte takový příběh, který se nikomu nezdálo. Takových historií v životě nebyly, pokud nepočítám dotace, které bychom do tohohle města. A přesto jste zadlužili město. Přesně tak. Tak, promluvili ekonomičtí odborníci a já bych se teda posunula tu aroganci, paní starostko. Teď možná... Pokud bude aroganci, pan Fila, je to v pořádku, je to zastupitel, ale vy jste člověk, který vede schůzi a máte ke všem mít stejný metr a nebudete aroganti. Nezlobte se na mě. Nezlobte se na mě, ale i váš příspěvek má jinou vypovídací hodnotu než pana doktora. Já jsem neřekl nic neslušného, nic špatného, nic deformovat, prostě nic. Pan doktor měl se po vás slušně a pokud něco řekne, tak má podložené podklady. Vy do toho zase vstupujete hloupou, už je vašeho poznámkou, proč to děláte? Už jste skončil, pane Zalabe? Tak děkuji za příspěvek. Pokud diskuze skončila, tak bych nechala hlasovat. Takže pan magistr Braden se hlásí. Protinávrh, ještě tady k tomuto. Takže druhý protinávrh. Jednak v mém mínění mě utvrdilo to, že paní kolega zastupitel neví, jaké mají náklady, nemusí to vědět samozřejmě, ale každý z policie žádá podle toho, jak si skalkuluje náklady a co může zainvestovat sám a na co by potřeboval. Vy některým spolkům celkem přejete, některým hodně ubíráte. Třeba Svatováclavské hody, já si myslím, že toto je podnik celkem udělečný. Dobře, takže já bych tam ubral 13 000 korun a 13 000 korun přidal popáčům a budou na tom stejně. Zhruba 1,32 tisíc. Takže můj návrh je ten, z Dolnokounických hodů minus 13 tisíc, na bratrstvo vinařů a kopáčů plus 13 tisíc proti původnímu návrhu. Já, dívejte se, já se snažím pomáhat všem spolkům. Já nemůžu srovnávat Dolnokounické hody a bratrstvo kopáčů a vinařů. To jsou úplně jiné spolky s jinou činností, s jinou členskou základnou. Dolnokounické hody jsou opravdu, to jsou mladí lidé, kteří třeba ještě studují, pracují s dětmi. Vinaři a kopáči, to jsou samozřejmě už jako dospělí podnikatelé také z jiných obcí. Ale to je v pořádku, my s tím nemáme problém, protože je to samozřejmě náš spolek a dělá akce v Dolních Kounicích. A snažíme se co nejvíc i jim víc vstříc, ale předpokládám, že tam ta finanční situace je úplně jiná než u spolku Dolnokounických hodů, kde prostě tady ta mládež nacvičuje s dětmi a mládeží a vlastně vůbec žádné jiné zdroje nemají. Ano, je to... Já nevím, to je moje vysvětlení. Jako snažím se i takhle třeba si sama sobě zdůvodnit, dejme tomu ten rozdíl, ano? Ale nemám potřebu, že by tím třeba kopáči jako utrpěli nebo zkrachovali, když dostanou méně než vody. Jsou na tom jinak samozřejmě, ale já jim to přeju, což je dobře. Vy tady říkáte... Takže pan magistr Brabec, jo, vy mi odpovídáte. Já bych pokračoval, ano, vy tady říkáte
si myslím, že je opravdu mimo mísu. My tady mluvíme o výdajích a žádostech spolků a vy tady myslíte to, že u bratrstva kopáčů jsou podnikatelé a podobně. Pokud ale já jsem to nechtěla mísit, ale vy jste tady s touhletou debatou začali o charakteru členů a kolik členů a jestli jsou odsud a jestli nejsou. Já bych to se vůbec netáhla. Pokud já budu člen spolku, tak je směrodatné, jestli jsou bezdomovec, nezaměstnaný nebo podnikatel, nebo se na mě pohlíží jako na člena spolku. Ano, pan doktor Fila. Když budu mluvit za sebe, tak pro mě je celkem zásadní, jestli se ten spolek věnuje dospělým nebo se věnuje dětem. A proto taky rozhoduju o příspěvci. Prosím? Takže paní Zalobová se hlásila už předtím, vždycky mě přeskočil, tak jí dám slovo. Ještě mikrofon, vente si mikrofon, ano? Řekl, že třikrát do roka si půjčují kroje. Ne, ale my jsme chtěli vstupovat, ale nemůžeme, protože ty kroje jsou náročný. Ale dají se půjčit za peníze. Když si jít nahodí, nebo tak si ho půjčí. Moje dcera byla v bránici, zaplatila 18 za půjčení a nevadilo, že to byla radost. Ne, já jsem Zdenku reagovala na to, že jsi řekl třikrát, tak si říkám, proč by to obec mělo taky třikrát? Ne, to jsem nechtěl pomřet, tam, že kdybychom chtěli vystupovat víc, udělat víc. A druhá věc, která se vrátím k tomu teď, tady, co tady říká Fila, já nevím, kdo všechno zjede, že prostě mezinárodní spolupráce byla pro děti a nedostala ani korunu. Pane. Chcete to ještě pan Saloni reagovat? Není na co. Dobře, takže pokud jsme vyčerpali, ještě pan Forej. Protože jsem viděl také ten úsměv pana Fily, ta spolupráce u dětí vás zajímá jenom v těch hodech. Ona vás jiná nezajímá. Když je ta spolupráce mezinárodní s Francouzama, protože tam nemáte děti a protože vás to nezajímá. Možná neumíte francouzsky, ale to je úplně jedno. To není ani podmínku. A o tom to celé je. Hody vás zajímají, ti vás nezajímají Francouzi. A to je celý. Já si myslím, že k mezinárodní spolupráci už jsem se vyjádřil za poslední roky dost, takže já se nebudu opakovat. Takže dostali jsme se k mezinárodní spolupráci, která není předmětem dnešního jednání zastupitelstva. Já bych se vrátila znovu k projednávanému bodu, což je aktuálně příspěvek pro spolek Dolnokoumnické hody. Pokud není žádný další protinávrh, tak bych naformulovala usnesení. Takže pan bakalář Fraj má protinávrh. Já navrhuji, aby Dolnokoumnické hody nedostali ani korunu a celá částka 45 tisíc byla přesunutá na příspěvek bratrstvu Vinařů a Kopáčů. Tady je trošinku chaos, protože já jsem dával nějaký návrh, o tom návrhu se zatím nehlasovalo a vy jste chtěla formulovat další a teď mezi tím dal návrh pan Fraj, který možná bude jako další návrh pozměňovací. Ne, tak budeme hlasovat o návrhu pana bakaláře, ne, o pana magistra Vrabce. Můžete ho teda ještě zopakovat, abychom o něm mohli hlasovat? Pro bratrstvo Vinařů a Kopáčů plus 13 tisíc k navrhované částce 18, teda plus 13. Takže kdo je pro takto formulované usnesení? Kdo je proti? Zdržel se? Jaký je výsledek hlasování?
usnesení takto formálně nebylo schváleno. Nyní bych teda nechala hlasovat o usnesení, které navrhl pan bakalář Fraj. Může ho teda zopakovat? Můj návrh zní tento rok neposkytnout spolku Dolnohounického žádnou dotaci a těch 45 tisíc o ně navýšit dotaci ve vrstvu vinařů a kopáčů. Chtěla bych upozornit pana bakaláře Fraj, že se dostává do rozporu se zásadami o poskytování dotací. Nedostává, tam je 75%. Ano, v pořádku, tak to se omlouvám. Takže kdo je pro takto formulovaný návrh usnesení, ať zvedne ruku. Kdo je proti? Zdržel se? Jaký je výsledek hlasování? Usnesení nebylo schváleno. Takže pokud není žádný další protinávrh, tak bych jenom formulovala usnesení já. A to zní. Zastupitelstvo města Dolní Kounice schvaluje uzavření veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí dotace se spolkem Dolnokounické vody na částku 45 000 korun v předloženém znění. Kdo je pro takto formulované usnesení? Kdo je proti? Zdržel se? Jaký je výsledek hlasování? Děkuji. Dostáváme se k dalšímu příspěvku, což je žádost biskupství brněnského. Prosím. Ale já teďka nemám, zatím jsem neformulovala bod, ke kterému se můžete vyjadřovat. Ano, no? Stručně se vyjádřím k tomu bodu, který jste odsouhlasil. Ale pro vyjádření vypršel, ale prosím. Ne, zastupitele se mohou vyjadřovat. Před hlasováním. Já bych chtěl pogratulovat spolku Dolnokounické hody, že se jim podařilo strojnásobit členskou základnu na 9 členů. A podařilo se jim získat dotaci 5 000 na člena. Je to prostě umění všechna čest. Jo, tak já bych jenom chtěla říct, že Dolnokounické hody samozřejmě mají akci, která se rok od roku setkává s větším zájmem veřejnosti. Je to moc hezká akce, všichni, kdo tam přišli, tak byli překvapení a za to jim teda chci poděkovat. I za tu práci s dětmi, i s tím, že nabírají neustále nové tváře. Když někdo jim už odchází do procesu pracovních nebo se stěhuje, tak mají šanci i u nových mladých dětí, tanečníků a tanečnic. Děkuju. Teď... tak já bych teda ty dvě dotace na památky odsunula jako předposlední a poslední a teda schválila bych teď teda Vartelstvo vinařů a kopáčů. Já to tady mám teda přehozený. Paní inženýrko, můžu, protože vy to máte, já to mám podle toho, jak jste udělala čísla smluv, Vartelstvo vinařů jsou jako poslední, je to v podstatě jedno, necháte to číslo smlouvy, co máte, akorát, že to schválíme teď, jo? Dobře, takže já bych teďka přistoupila k žádosti Bratrstva vinařů a kopáčů 1737. Stejně jako u ostatních spolků vás budu informovat o celkových nákladů projektu, které vyčíslili tento spolek na 99 000, což se dostává do
toho pásma pod 100 000, kde může si požádat až o 75%, vinaři si žádají o 74 000. Jedná se o účel, je financování a provozní nákladů při dnu otevřených sklepů za Dolnokoňskou brankovkou a na vybavení pro činnost spolku. Mám to tady, ano. Tak, má někdo, pan Zalaba má návrh nebo příspěvek? Já bych se vás chtěl zda, paní starostko, co vás vedlo k tomu, že jste tak dramaticky ponížili tady částku. Z 99 teda rozpočtu, z 74 tisíc žádaných na 18 tisíc. No, jak jsem řekla na úvodu, my jsme se o tom bavili v rámci toho kolektivu, tam samozřejmě padaly různé návrhy, pak jsme teda se shodli, že budeme prosazovat tady tuto částku, takže každý měl jiný důvod, každý měl i jiný návrh, ano? Vy jste se mě ptal, co mě vedlo, vy neznáte třeba... Ptal jsem se na vás, na váš názor, co vás vedlo k tomu? Já jsem mohla mít jiný návrh, že jo? Mohla se být přehlasována, mohla jsem říct, jestli... Tak jste se zhodli, jste řekla, takže když došlo být zhodně, tak... 10 tisíc, anebo 50. Ano, tak, takže to se, tak to pomíneme, ale tak došlo být zhodně, tak musím teda tak k té zhodě. Když došlo, tak na část, tak které jste se zhodli, co vás no, tak já můžu dát slovo někomu z Rady. Jste vás, ale... Já bych prosím ještě... Takže pan tady už, magistr tady už, Brabec. Tady už odpověď byla. Protože ve spolku kopáčů jsou dospělí lidé, situovaní a mnozí z nich jsou podnikatelé. Ne, tak to jsem řekla, já jsem chtěla dát jenom do kontrastu s činností dolnokomnických hodů, jenom ten kontrast, že tam jsou opravdu jako jenom mladí lidé. Vy tam máte taky mladé lidi, perspektivní, organizačně zdatné. Ale já potřebuju, aby i ostatní mládež a děti se naučili něco organizovat a aby se potom stali oporou veřejného života v budoucích letech. A to si myslím, že Dolnokomnické hody hezky splňují, že tam se ty děti učí něco sami organizovat. Když to je jenom ten můj pohled na charakter, dejme tomu, té členské základny. A samozřejmě spolku vinařů kopáčů si velice vážím za jejich činnost a pokud to jde, tak je se snažíme podporovat. Zase třeba jiným způsobem. Pan Zalaba se hlásí. Paní starostko, konkrétně vy teďka, pan Fila, ještě někteří, jste tady několikrát zmínili slovo mládež, pokud je to o mládeži, pro mládež a tak dále. Už v loni jsem navrhoval, možná že i před loni. Proč neuděláte zvláštní fond pro mládež a z tohoto fondu financujete tyhle věci? A nemusí být zatěžovány, nebo více méně zatěžovány nedostatkem penězí ostatní spolky? Ano, i tuto myšlenku na fondy už si tak jako rozpracovávám. Mám pro budoucí roky připravený jiný systém financování spolku a tady těch aktivit fondy v tom hrají určitou roli. Paní Žikešová by chtěla vzít slovo. Já to řeknu dostatečně. Já předpokládám, že členové bratrstva mezi bohatou členskou základnou bratrstva vinařů a kopáčů jsou určitě i občané a zástupci prostě z jiných obcí. I tam bratrstvo zažádalo o dotace, protože předpokládám, že i okolní obce mají co nabídnout. Myslím, že to nesouvisí absolutně s pojednávanými body. Čili i dolní komunice nemusí být jediným vaším zdrojem, což určitě není, ale myslím si, že i z tohoto můžete čerpat případně pro svůj další rozvoj. To s dovolením nechte na vedení bratrstva, paní Žikešová. Vy jste se ptal na členy dolnokounických chodů, na jejich prostě činnost a tak dále, a já se vyjadřuji právě k vám. A to nemá vůbec nic společného s tím, že bych nepodporovala třeba vaše akce, že by se mi nelíbily, že byste jich nechtěl. Já jsem se ptal na členy, nikoli se nediktoval, na koho se mají obracet, zda se má, jak mají vyvíjet svou činnost, jakým směrem směřovat. Pořád.
Takže pan Zalaba se hlásí. Já bych zeptal paní Žikyše, prosím. Pokazil. Tuto otázku byste mohla stejným způsobem položit i svatovláslavským bodům, že? Takže, pane Zalabo, mně osobně se nelíbí, že se snažíte dostat proti sobě nějaké dva spolky, které oba dva jsou nedělnou součástí Dolních Kounic a dělají pro Kounice hodně. Já se snažím, aby ty spolky všechny dělali, co můžou, aby k tomu měli podmínky. Potom ty podmínky z vás já cítím, že se snažíte mezi spolky vloudit určitou rivalitu nebo negativní emoce, a to, což teda se mi nelíbí. Můžu paní starostko tady reagovat? Prosím. Pokud byste tak dramaticky nesnížili příspěvek vinařů, tak by samozřejmě to takhle nevypadalo, že jo? Pokud by ta částka byla přiměřeně rozumná jako stejně u všech, tak by samozřejmě taková vyhrocená situace nebyla. Ale hlavně ten důvod je váš přístup, vaše rozhodování, vaše návrhy, ne můj. Já v žádném případě spolky, bez spolky nedělám žádný rozdíl, ani žádný napětí, to se na mě nezlobne. Takže to bylo špatné označení. To jste mi dělal radost. Chci to reklamovat a předpokládám, že to bude v zápise. To jste mi dělal radost, že neděláte žádné negativní emoce mezi spolky. Teď se hlásí pan Forajt. Ještě k mikrofonu, aby to bylo zřejmé. Sídlo Bratrstva Kopáčů a Bratrstva Vinařů a Kopáčů 1737 je v Brně, je v Dolních Kounicích na ulici Hlavní 6. Proto žádáme o dotaci v Dolních Kounicích a nemůžeme žádat třeba v Bránicích, nebo proto, i když někteří členové z našeho spolku jsou z těchto obcí. Nicméně tito členové pracují pro Bratrstvo Vinařů a Kopáčů a jejich činnost je z 99% konána v Dolních Kounicích. Ano, takže to je v podstatě odpověď paní Žikešové. Děkujem. Pan doktor Fila. Já jsem se chtěl zeptat pana Fomita, proč, že samozřejmě nemůžete žádat, že nemohou žádat těch okolních věcí. To přece nemá žádný vliv. Zde žádá taky středisko volného času Ivančice na příspěvek na činnost, kterou vyvíjí Dolních Kounicích. Paní magistra Žikešová se pouze zeptala, tak jak se pan Zalaba ptal paní starostky, tak se zeptala, jestli tam žádali, stačí říct ano, ne, a jestli ano, tak kolik dostali. Já si myslím, že to je legitimní otázka, jestli tu odpověď znáte, tak nám ji řekněte. Jsem technický typ. Paní Hikyšová se k tomu chtěla ještě vyjádřit, tak se omlouvám. Já ještě k tomu komentáři, že se tady mezi spolky různě určitá rivalita prostě tady vzbuzují nějaké emoce. Na rozdíl, ale já s tím souhlasím. Nikdy bych si nedovolila jakýkoliv spolek v případě, že bude splňovat žádost tohoto spolku, náležité dokumenty k té žádosti, tak o dotace, tak, aby jim byla přidělena nulová dotace. Vaše návrhy v mnoha případech byly, aby hody, dolnokounické hody, aby nedostali pro rok 2017 ani korun. A to mně nepřijde fér. Nikdy nebudeme schopni uspokojit prostě všechny na 100%. Nikdy to není 100% spravedlivé. Zajímavé je, že každý rok je to 100% nespravedlivé pro Bratrstvo Vinařů a Kopáčů. Prosím vás, neskákejte do řeči paní Žikešové. Ano, jsme tady obviňováni z arogance a z neslušného chování a opět jste skočil do řeči. Pardon, já se omlouvám. Tak děkuji za omluvu. Hlásil se pan Novák předtím. Já mám dvě otázky. První otázka je, vy jste zmínila, že Bratrstvo Vinařů a Kopáčů podporujete i jinak, kromě 18 tisíců. To je první otázka. A druhá je, dobře si pamatuju, že v rozpočtu bylo plánováno mnohem víc peněz na spolky a na kluby. To znamená, nechápu, proč rada rozhodla a přiklání se k části 18 tisíc, přestože v rozpočtu je dostatek peněz plánovaných na tuto
Tak já bych se ještě teda vrátila k začátku té vaší otázky, jak podporujeme. Já v případě, že se na mě obrátí spolek bratrstvo vinařů a kopáčů s jakýmkoliv organizačním požadavkem nebo pomocí, ještě se snad nestalo, že bychom jako město odmítli. To, co se týkalo, já nevím, propagace dolnokounické Frankovky, když děláme svatobohradské slavnosti, tak samozřejmě se snažíme vám jako členům, abyste k tomu měli co nejméně práce po organizační stránce. Protože vím, že organizovat výstavu vín Frankovku je velice náročné, tak ty Gotthardy se snažíme, aby všechny tady ty práce a ty organizační věci dělalo město a vám se maximálně ulehčilo, což je pravda. Já mám pocit, že, a to jsem řekla u těch dolnokounických hodů, vždycky si vážím spíš lidí, kteří jakoby něco dělají a jich je málo a proto nejde ani tak o peníze, ale spíš o to, aby byl někdo, kdo všechno zajistí a zorganizuje. Proto se snažím, když bratrstvo kopáčů něco potřebuje, vždycky jim vyjít vstříc. Tak, pan Zalaba. Ale ještě pardon, odpověď na tu druhou otázku. Ano, takže rozpočtu bylo plánováno, nebo je plánováno mnohem víc peněz. To znamená, není důvod, aby bratrstvo dostalo jenom 18 000 korun. Já to vysvětlení pořád... Já teďka mám pocit, jako to se teda omlouvám, pokud je pro bratrstvo jako existenční záležitost, třeba 10 000 dalších nebo 20, tak to my samozřejmě netušíme. Pokud by mělo zkrachovat bratrstvo a nemít tady ty úžasné akce, tak my bychom samozřejmě se nad tím znovu zamysleli, ale mám pocit, že toto po té finanční stránce, že těch 10 nebo 20 000 pro vás není tak strategicky důležité. Já bych jenom řekl, že jde o princip. Jiným dáváte těsně pod maximální možnou dotaci, to znamená pod 50 nebo pod 70, bratrstvu dáte někde u dna. Já to nechápu. Možná jsem loupej, jako, ale chtěl jsem to vysvětlit. Tady pan magister Brabec dlouho nemluvil, takže já bych měla přednost před panem Zalabou, ano? Já bych se, paní starostko, ještě vrátila k tomu, jak jste řekla, rozbroje mezi spolky, že se tady někdo snaží zavádět. Já si myslím, že to je od vás prostě hozená zlá slina, protože jestli jste si všimli a i obecenstvo si všimlo, že většině spolků jsme se snažili proti vašemu návrhu rozpočet navýšit. I já jsem navrhoval pro dolnokounické hody nechat příspěvek a svou obavu jsem zdůvodnil tak, že tyto hody jsou určitě výdělečné, proto jsem navrhoval tam obrat a kopáčů přidat. Takže tady nejde o to, že by někdo chtěl dělat rozbroje mezi spolky a jestli vám to tak připadá, tak znovu opakuji, je to zhozená zvláštní nagoda. Takže děkuji za příspěvek. Pan Zalba se hlásil. Já mám prosím takovou věc, spíš kuriozní, ale v souvislosti tady s tím rozbroji. Včera večer nebo více k půlnoci přišel od jednatele bratrstva mail, že byl přelepen plakát u školu na některou akci, která je za 14 dní, někde na plakátovací ploše. Samozřejmě pan jednatel si tam nezapomněl jak si všechny upozornit, aby si svoje jakýsi soukromí řevnivosti mezi sebou neventilovali prostě prostřednictvím bratrstva, na což jsem samozřejmě chtěl reagovat, ale nakonec jsem sklapil hubu a šel jsem spát, protože to nemá žádný smysl. A co se stalo? Přilepil se plakát z Kounu, který teda má akci za 14 dnů a člověk, který ho přilepil den předtím, protože by opravdu nebylo kam ho dát. Existuje úplně běžná praxe, že se přilepují plakáty. O to vždycky je přilepování, každý týden se znovu lepí, protože jsou na plakátovacích plochách přilepeny. A aby jednatelka předsedkyně nebo nějaká funkcionářka z Luskounu psala předsedovi bratrstva a cítila se pohoršena, že byl přilepený plakát, a ne předsedovi, pardon, jednatel. A jednatel bratrstva napsal všem bratrům, že doufá, že už se to nebude opakovat, a s velice takovým jaksi jízlivým způsobem. Nezlobte se na mě,
kdo tady vytváří veřejnost. Dotleskejte, pane Fiole, je to tak? No mě samozřejmě mrzí, že došlo tady k tomu incidentu, je to o mezilidských vztazích. Pan doktor Fila chtěl něco k tomu říct, ne. Takže pan Zalaba chce si k tomu svému příspěvku ještě něco přidat, prosím. Ne, k tomu pan Cejdia. Teď jste zmínila svatokohradské slavnosti, že město na sebe bere jakýsi gro a tak dále. Město na sebe bere gro při těchto slavnostech pouze jenom to, že je to ve městě Dolní Komunice. A to, že dá k dispozici četu, která pomůže s postavením stanu. Ale samozřejmě víte velice dobře, paní starostko, že město Dolní Komunice je spoluorganizátorem jako všechny ostatní obce, které se to účastní, včetně bratrstva. Takže nemůžete z toho jako vyčinit jenom bratrstvo, ale že je všechno na městu. To není pravda. A potom... Takže, co se, pane Zalaba, vy už to... Já vám to tady můžu vám to připomenout, tak. Samozřejmě každá obec si to organizuje za sebe, to znamená stánek, co se týká propagace u sebe v obcích. My se snažíme, pokud možno v rámci Kounic, všechny tady ty věci, co se týká skleníček, katalogu, propagace, dopravního značení a tak dále, všechno, aby udělalo město. Bylo to tak v minulosti, je to i teď, ale já to považuji za správné, tak jenom chci říct, že v tomto případě je to hezká vinařská akce a snažíme se město pro to udělat maximum a vždycky se nějak dohodnout a co nejvíc dejme tomu bratrstvu pomoct i v rámci Kounic, ano? Ale pomáháte té akci obecně, celkově. Vy jste spoluorganizátorem, vy nejste organizátorem a není všechno dohodnout. Ale já netvrdím... Ne, vaše povinnost se toho účastnit a nebude to umělat takový heroický dílo. Ano, děkuji za příspěvek. Pan Forelli, je to k věci? Takže prosím vás, pojďte k mikrofonu. Jedná se o ten billboard, který jsme pověsili na plot KDčka. Viník jsem já. Já jsem pověsil ten plakát, proto se vám, paní Budešová, omlouvám. Nestalo se to z důvodu, že bych chtěl jakkoliv ublížit Duskovnu. V žádném případě. My jsme ten billboard tam potřebovali dát, protože včera byla akce, byla to vinařská výstava a my jsme ten billboard prvně pověsili vedle vašeho plakátu, jenže on se dostal za strom a nebyl čitelný. Protože jsme ho neměli kam dát jinam a potřebovali bychom, aby ti lidi, kteří vystoupí z autobusu, věděli, kam mají jít, tak jsme to přelepili, aniž bychom se vašeho plakátu dotkli a věděli jsme, že tam bude maximálně do večera anebo do brzkých ranních hodin. Ráno jsem ho sundal a to jsem ještě netušil, že už je stal takový poprask. Tak děkuji. Tak na vysvětlenou. Děkuji panu Forejtovi jako teda případnému členu bratrstva. Doufám, že i zástupce Luskovnu přijali teda vysvětlení. Pokud je to k tomuto bodu, k tomuto vyčerpávajícímu bodu všechno, tak máte někdo nějaký návrh na usnesení, pan bakalář Fraj? Já mám návrh na usnesení, teda konečně k té dotaci, aby bratrstvo vinařů a kopáčů získalo dotaci 74 tisíc korun. Přejdeme k hlasování. Kdo je pro takto formulované usnesení, ať zvedne ruku. Kdo je proti? Zdržel se? Jaký je výsledek hlasování? Děkuji. Takže toto usnesení nebylo schváleno. Pokud není další protinávrh, tak by naformulovala usnesení já, takže pan magister Brabec se hlásí. Ještě bych jedno. My jsme odsunuli rozpočtové opatření číslo 1 na jednání až potom, co budou schváleny dotace. Čili máme prostor tady nějakým způsobem manévrovat v rámci schváleného rozpočtu obce. Proto bych tedy navrhl
za sebe poslední návrh. Dejme vinařům a kopáčům to též, co aspoň do rukovnických bodů. Myslím si, že to bude košer. A upraví se rozpočtové opatření číslo 1 pro tuto částku. Tato částka by dělala 27 tisíc, by se upravilo ještě rozpočtové opatření a do rukovnického bodu měli 45 tisíc. Bratrstvo vinařů a kopáčů taktéž 45 tisíc. Takže tento návrh byl přednesen. Kdo je pro takto formulované usnesení, ať zvedne ruku. Paní Kudlačková nedávala pozor, to se teda by nemělo stát a pan magister Babizy byl tak hodný, ještě nám přečetl jeden ten návrh, abychom mohli kvalifikovaně hlasovat. Upravit rozpočtové opatření číslo 1 s tím, že proti návrhu bude bratrstvo vinařů a kopáčů mít 35 tisíc korun stejně tak, jak do rukovnické hodiny. Takže přejdeme k hlasování. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Jaký je výsledek hlasování? Usnesení nebylo schváleno. Ne, ještě musíme tento bod uzavřít. Takže, pan Poryt, máte... Není, proč ještě jsme neschválili k tomuto... Nebo chcete teďka přestávku? Takže pan Poryt je k mikrofonu a dořekne. V rámci tedy nějakého zblížení jsem očekával, že Dolnokounické Vody zvednou ruku pro. Takže pan Salaň chce reagovat. Pane Forejt, já tady nesedím za Dolnokounické Vody. Já jsem tady jako zastupitel města. Jo, tak, dobrá připomínka. Pan Forec si znova bere slovo. Jsem si myslel, ale že hlasujete sám za sebe. Tak, děkuji. Tak, nechám teda hlasovat o návrhu rady, což je zastupitelstvo města Dolní Kounice schvaluje uzavření veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí dotace se spolkem Bratrstvo vinařů a kopáčů 1737 na částku 18 000 v předloženém znění. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Jaký je výsledek hlasování? Takže usnesení bylo schváleno, jak jsem avizovala už na začátku. Máme před sebou ještě několik hlasování, já bych udělala 10-minutovou přestávku. Takže
o 3:15 bude pokračovat.